Naše planeta dostává v poslední době pořádně zahrát. Lidská populace rapidně roste. Extrémní počasí je na denním pořádku. A rostliny v takových podmínkách odmítají růst. Někdo by s tím měl něco udělat. A protože víc hlav víc ví, dva přední vědci se rozhodli dát hlavy dohromady. První je ze země, kde mají nejkřupavější hranolky. Druhý z té, kde se vaří nejchutnější pivo. Tito dva hrdinové spojili své síly, aby společně našli řešení globální krize. Na jejich bedrech teď leží osud celého lidstva. A čas je neúprosně tlačí. Dokáží geniální myšlenku zrealizovat včas a zachránit planetu. Projekt PESIČ. Již brzy.